Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Tento výklad je pro vodnáře na březen, takže vodnáři, podívám se na vaši energii, pak se podívám na vaše vztahy, práci a finance. Takže ta minulost, která vás teďka ovlivňuje, bude vás ovlivňovat během března. Tam byla láska, ale ta láska se zastavila, nemohla pokračovat. Ten vztah se zablokoval, byly tam obavy. A přineslo to takový škrábanec na duši. Mohlo se to stát hodně dlouho, hodně dlouho. Ale tahle energie vás teďka ovlivňuje. Vy přemýšlíte, jak dál, jakým způsobem upravit všechny svoje vztahy, ať jsou to vztahy s partnerem, s milencem, i vaše rodinné vztahy, jako kdybyste byli v energii, kdy děláte věci, které jsou rozumné, ale ty city vás vedou někam jinam. Já vás vidím, že jste si okolo sebe vybudovali takovou zeď, která je bezpečná pro vás, ale nedodává vám přesně takový ten pocit toho naplnění, toho štěstí. A vy máte sílu, vy to víte, že se máte sílu v životě posunout dál a začít znovu. A pocítit ten pocit úplně všeho. Ať je to pro vás cokoliv. Ať máte jakýkoliv přání. Ať máte jakoukoliv touhu. Je to ve vaší moci to dosáhnout. Vy si to uvědomujete, vy jste si toho vědomí. Vy tady máte okolo toho poloviny března, tady máte ten nový začátek. Vědomě nový začátek. Ta vaše výdrž a disciplína vám pomáhá. Ta vaše strategie vám pomáhá. Vy jste velmi schopní být sami, starat se o sebe, fungovat vlastně tak, aby to okolí si myslelo, že jste naprosto v perfektní, že vám je naprosto dobře, že vám nic nechybí, jo, že všechno je fajn. Máte tady to nesplněné přání, máte tady tu nesplněnou touhu. Vy čekáte na to, že přijde ta energie k vám. Nakonec tu máte tu devítku mečů. Tak to budeme kovali, tak se na to podíváme. Co nám to říká? O čem to mluví? Je to by, jako by vás na konci toho března neočekávali, že vám přijde vy sami, jo, to je ve vaší hlavě. To je váš způsob myšlení, jako vy byste, že nebudete očekávat ten, to, že na co čekáte, že přijde. Hned. Hmm.
Minulosti, co se týká vztahu, vy jste měli plno možností a vy pořád jste nepochopili, proč se vám, já tady mám pár, proč se ta láska vlastně neuskutečnila, proč ta láska nemohla pokračovat, proč ta žena to zablokovala. Doteďka tomu nerozumíte. Tady mnozí z vás mohli mít problémy s matkou. Já tady vidím takovou tu překážku. Překážku v té lásce. Vy tu děláte v té situaci teďka okolo toho začátku toho března, že vy se posunujete dál, vy se rozhodujete, ale co se týká toho venkovního světa, vaší práce, to, jak jednáte s lidma, jak působíte, to tam děláte to rozhodnutí jedno za druhým, tam je ten posun, tam je vám jasný, co máte dělat, jak věci řešit a řešíte je a úspěšně je řešíte. Co se týká vašeho osobního života, tam je blokace, tam je stagnace. Vy si to nějakým takovým způsobem ani nepřipouštíte, ale má to, je to zastavený. Ten váš cit je zastavený na základě té minulosti. Ten problém je, že ten vztah je stále velmi hluboký. A to, že máte tady ty překážky, takový ten vlastně chaos, který tady je, ale vy ho neřešíte, vy jste v něm. Vy ten chaos neřešíte, vy o tom víte, oba o tom víte, ale necháváte to tak jako nedořešený okolo vás, tuhle energii, hodně dlouho. Vodnáři, a to vás blokuje jít ve svých vztazích dál a vy to víte. Vy to víte, vy se na to soustředíte. Vy nechcete, vy jste úplně tak jako zpomalili. Vy si tak jako budujete svůj život, svoji práci, svoje zázemí. Vy fungujete, ale čekáte, soustředíte se a čekáte na jakoby vyřešení, navrácení. Co bude s vaším vztahem? Co bude s vaší láskou? Co bude s vašima citama?
Víte, vy se chováte rozumně. Jo. Ale velmi rozumně, víte, co děláte, ale ono vám to rozumné chování nepřináší ten pocit toho štěstí. Vy máte sílu začít znovu, ale tady je taková ta energie toho, že čekáte, ale což vás svým způsobem i mate, protože jak byste čekali a vy buď si neuvědomujete, že čekáte, aniž byste měli nějaký důvod pro na to, že přijde, jo. Vy si to hrozně přejete, ale je to pro vás to čekání. Ta energie je, že se na to nedíváte realisticky. Vy nemáte žádnou evidenci, žádný fakt, žádný důvod si vlastně myslet, že se vám to čekání, že přijde. Vy okolo toho poloviny toho března, přes tu polovinu toho března, vy se rozhodnete, že uděláte, že se budete chovat víc prakticky, co se týká vašich pocitů. Vy se měníte emocionálně. Jako dostáváte novou nabídku. Začínáte se cítit jinak. Vy opouštíte tu svý emoce. Jako kdybyste pochopili, že to, co děláte, nepovede k tomu, po čem tak toužíte. Ta vaše osoba tady, já ji tady nevidím. Já tady vidím, že se budete cítit líp, že tady nějaká možnost. Jo? Kdyby tady byla nějaká možnost nějakého partnerství. Jo? Jako kdybyste se někdo vám nabídl práci, spolupráci, pomoc. Ta energie, která vám pomáhá, já tady mám pár. No vy rozhodně víte, co děláte. Jo, vy to máte naplánovaný. Vy máte svůj cíl, vy víte, kam jdete. Ale jednáte na základě té logiky. Jo, jednáte na základě té logiky a tu svoji energii, tvořivou energii máte pod kontrolou, velmi pod kontrolou. Já vás tady vidím, že se posouváte, že je ten posun pro vás velmi pozitivní, že se posouváte směrem k nějakému partnerství,
k tomu, co vás povznese, co vám pomůže. Jako kdybyste měli nějaký něco, třeba nějaký koníček, který vás naplňuje, který vám pomáhá a který se v budoucnu může, nebo pomalu se může stávat i něco, co vám přinese nejen radost, ale noví lidi, ale i nějaké finance. Vy tady máte tu sílu. Vy toužíte, aby se ta situace, v které jste, aby se změnila, ale tady je štěstí, na který čekáte. Jo? Tím pádem vy si tak jako odsunujete, odcházíte od toho štěstí, který můžete mít. Vy na to čekáte. Vy jste v takový dlouho v takové energii, že až tohle bude, tak se budu cítit šťastná. Vy v tomhle žijete hodně dlouho. No, a na konci toho měsíce vy tady máte ty tři poháry. Devět mečů a tři meče. Vás tady čeká hodně, budete přemýšlet o tom, jak se v tom životě posunout dál, jak přijmout jinou, novou energii, která vám přinese do toho života takovou lehkost, štěstí a zábavu. Já vás tady vidím, že se před vámi otevírají nové možnosti, abyste se prostě našli, abyste začali novou cestu, abyste se v životě usadili. Já vás tady vidím, že budete v takové energii, kdy budete přemýšlet o tom, co ta vaše osoba dělá, to vaše vyšší já vám říká, že byste se měli na tom posunout dál. Já se podívám na vaše finance, na vaši práci. Tady je partnerství, tady je spolupráce. Vy se tak řídíte v té práci hodně intuicí. Vy si tím budujete budoucnost. Jo? Intuitivně
se díváte na tu budoucnost a víte, že vám to přinese zabezpečení, že se budete cítit líp, že tady máte lepší finanční odměnu. Jak byste našli v té práci štěstí? Štěstí, spokojenost a naplnění. No? Ta práce se pro vás stává hodně významná ve vašem životě. Já tady vidím, že si potom, že si děláte velký plány, jo? Který máte postavený na faktech. Zatím vás tady vidím, že máte tady možnost finančního zlepšení budoucnosti, ale stále vás tady vidím vodnáři, že budete tak jako trošku opatrní na ty peníze, že budete i šetřit. Tady máte oráklovou kartu. Potřebujete klid. Potřebujete hodně klidu, potřebujete klidnou meditaci a uvažování. Protože ticho a klid vás mohou vyléčit a naplnit štěstím. Takže to je to, co pro vás mám, můj milý. A doufám, že to pomohlo. Já vám přeju krásný březen. Děkuji za pozornost. Těším se na vaše komentáře. Jestliže chcete soukromý výklad, tak se podívejte na můj web. Je to jahodovitarot.cz nebo vy napište e-mail. Všechny kontakty najdete dole pod tímto videem. Takže ještě jednou. Mějte se krásně, opatrujte se a uvidíme se brzy. Na shledanou.